this. Give it a smallest. Já jsem v těmi netapky se hovala. On to má jak roční košily, ty děláš taky jak roční košily. Ale nemusíš vidět. To je roční košily. Máme ne, roční košile. A jak se to dává? Takhle. Takhle dopředu. Jako pája. Já můžu nabrat. To bude hodit malý. Ale to bude hodit tady. No tak si ho přišiješ, no. Tak to je čutání. Jo, ať je to velká udělá, jo. Ty palky je vlákna. Ať jsou. Na mě nezničte. Ukaž, nejde mi už ale to riziko se tam není. A přijeli, tam není. Tam není. To je voda. To je voda. Dobrý, můžeme s tím tancovat, chlup. Je mu drah. Můj táta měl žlutou vestu. Ještě na tu košili, veď? Tak kočí vesty. Vesta. Já se nepohnu. To má obrácení. To taky má něco. Co to má to za všechno flíky? Když takové toto není na mě. A tady mu dobře vejt. Pepika, zkus to tady to. Čau, já si myslím, že tady to by mělo být. Jo, to by bylo dobrý vejt. No, no. Má to vem, všechno to vem, všechno to toč, všechno to toč. Nepomoc se musí ukázat, ukáž. Dobrý maník, vy? Co? Je tanečník. Nemám špendlík spínací, není. Nemám. Že mu to musíme nějak, a tady už to nejde, když si mít místa ani sláčku. No, tady už to nemám. Ale nebo jedině vezmu domů a udělám mu tam ty zášky. No, ven. Některý jsou krajkový a některý. A ke krku a některý to. A teď pojď ke mně. Já jsem totiž na to dneska nezapomněla. A nehodím ho čínu. Nebudeš na takhle házet. Házet vámo, ještě ti to dám už, ať tady vůbec. Radši se ostříhej. I my. Gracias.
spát. Někde zdálí volčí právě zlý, snad se ještě rozpomeneš, co jsem mýval rád. Zůstaň chvíli, než se rozetní, já tu píseň znám, už jí hráli nám. Řekni, lásko, řekni, jak se máš, jsou to léta vím, zůstaň já jen s ním, jak byl krásný dávný život náš. Thank you.
Tak furt lepší než jet. Pojďte. To 50 už tam je. To bude už 50. Co se to kope, když to nikoho baví? Ne, jednu to chci mít brzo za sebou. Asi. Vůjko, ty jsi šel z něj tam. Ty bys jsi Co ten kámen mi hrobat? Volnal jsem jí největší, jo. Já jsem našel samý prcky, ty. Zrovna jde? Ne, asi on se zrovna jako za to. On se nejde tak hezky kouká. Hele, on našel kost nějakou. Hele, něco jsem našel. Dinosaura. Ne, asi. A hovno. Ne, tak to je hrnec. Já bych chtěl kafe do tady toho. Takovýhle hloubce, jo. Myslím si, že to by se měl... Opatrně, jo. Nekonečný kafe. Tam jde zvato. Blízkavý plíště. To se musíš vykopat, ale ještě zbytek toho hrnce. No, jdu na to, hele. Jaký záběr. Aj tak, bude to lepší na třikrát. A když jste z toho skurvenýho fůru? No, když to jde dlouho, tak se bavu dál, tak jsem... No, ušetříš práci, protože tím krupáčem to nahomno, ale musíme držet ten průměr, vy? Nás. Jo takhle, ty to chceš rozpůlit a hned na to chci rozdíl, jo? Tenhle by se noval taky bez Karla Voříška nic není. No. A on to rozkap. Ty vole. Asi člověče, ne? A jako... Nebo je od někud zvyšího ne? Ale je to bude vyšší patro. A máme to pohle, tak my to zhodíme celý. Ty jim... A nejsou další kousky. Což já další. Můžeme to pozbírat. Ale další kousky. Děkuju, pojďme to, co jste řekl. Děkuju! To byla nejdřív, jsme kopali bazén, pak jsme kopali pod vědí. Tady kladenská stupka a tohle jako jo. Krásná.
Ale je to... Kam to nebudu kabel? Já to budu na mě tě rozbít, takže jako já tady... Takže to ztratíš. Ale... To je. Ale jak už mi to sám bere z ruky, ten. Tak víš to, vidím, tak je to... Bude to nejspíš stará pokovička plastová, tak asi typo bych to mezi rokem 1980 až 1990. Hele, víš co, bude to symbolický, protože budeš jediná žena, která se tady dotkne páče. Jsi si jistý, že to je plastový? No. Jsi si jistý určitě, že to je plastový? No. Ale zní úplně... Není tak lehký, je to víš tam něco najdi, dělávej to. Vládneš, pojď. Já ty emancipovaný ženy miluju. 10 lopáši. 10? Ale aj mám. 1, 2. Pořádný, ale. 1, 2, to je za půlku tady. To je 2, to je půlka, to je za půlka. To jsi ty lopaty, hele. A tam to je taky půlka, tak máš dvě. To už je dvě tentokrát. To nebylo na té lopatě ani vidět. Bylo. Bylo, nebylo. Bylo, nebylo. Jednou žena šla pracovat do dílny. Tak já tam jdu už ta. Vem si krumpáč, láska, vem si krumpáč. Přitom ty ženy posílá. Jak mi jako asi vytáhne ten vlásník. No počkej, já! Petr 10, jo. To toho moc nemáme. Ale já to umím pěkně zjistit. Tak jsme ve dvou třetinách. Smotej to tam dole. Zdá, to našel Máťu. To máme metr 60. Hastrž, Žižko! Pojď tam. Jseš tam fakt. Kde bych byl jinde? No, koukej, no jestli třeba neklečí, že jo, to už tady bylo. Tak... Pusť mi to, pusť mi to. Okej, krásná. On je rád, že to vyhodí. Tak ale ty to bys zdolovala, Broko. Linko, nedej vytříhat. Já bych chtěla jednou a to vše. No já jsem na tebe stejně. Linko, nechci vytřídat. Ono stejný. Tak, mají manouší. Pane, ty jsi tam, nebo tam být já. No ale, můžete mi hele, protože mobil, já tam nechci riskovat ten mobil. Kandao, než tam je. Můžeš střídat, ale než tam běž, ale musíš tě kopat. Já si taky myslím. No ale zase zaházet nemusíš. A ty přihledí si to taky jasno. Maťo, jdeš takto na stranu, ať vysypej. Zrno, tak je po úplně malovský. Mám tam jen vanem do tabář. Ty jsi zdal gambrinu s tím. Vanem, mám tam jen do tabář. Co jsi to rozlomil? Tak to pak hodíme do toho a příští rok to zase. Ty jsi byl tak rozbejčený, že prostě... Počkej, ty mi to hazíš. Ne, já tě neházím dovnitř. Dolů. To není nejhorší, že jsi zdal mlepo. Já bych řekl, že ještě horší je, že jsi zdal gambrinus. Ale to jsem nejde říct dol. Já ti tady sám dělám takovou nárazovou zónu, víš, že to se nepřehodíš, aby se tím skutalo do... Já teď si asi padlo, no. Pane, já tě vystřídám. Já ti dám to schválně. Pane, ty vystřídám. Ještě chvíli. Já chci mít ten pocit, víš, že jsem... Půjdu nakopat zase trochu. Už mi někdo vytáhne. Víš moc, Fando, tak by tě nakopil. Ej, Maťa. Trochu vyházím. No ne, vem si tam. To by bylo jedno. Kazavko. Kazavko. Mě se ale ten publika vidí. Protože ti to naučí můj bráka. Mě to lepší routinu vtáci na těch kolech a budu říkat. Tyhle, ta díra tady byla nebo nebyla? Byla. Ale už než se nečím. A měli bychom to udělat si dvě pozorní. Táto, kde jsi to zaparkoval? Počkej mě! Ale ne, nemáš větší šutr, ani náhodou. Nemá. Nerozbij to! Matěj, skládka od 31. Mí mladí a nepozorovatelný. Tak co jste objevili? Ne, to na kus. Dohalete na teda. Plátu, na kterým je jízko. Nechám ti to. Je to prostě tvoje parkita. Nevím, čemu mi to mohlo konkrétně slouží. Jít. Musíš to ukázat. Si to nalejtáme do toho skláva. Pomalinky, že by ty lidi zastíhali v té televizi. Ty vole, ty se řízneš. Tu barvu a ty odstíny. Tamhle má Pavel prázdný půl litr, tak se ho zeptej, jestli si můžeš do něj zopravo dále. Ale musí to nalejt do prázdný flašky. Tak a co je to druhý? Tak nepodržím, Pavel. A vidím to... Podle mě to mohlo být železnej náramek na ruku, ale... Ona to mohlo... Nevím, co by to mohlo být. Ale... Je možný, že to byly pouta původně. Třeba? Nějaký okovy.
Já jsem to jo, ale to fakt začíná vypadat, že tady byla normálně kuchyně s nějakou věznicí. Já už to rozbil. Třeba tam někde najdeme i ten zbytek. A tak v tomhle už se nevyznám. Další! Spona na vlasy. To si děláme. To je málo jako zaveru. To je mohlo být, ale. Co s tím? To je co zase. Ukaž to tam. To je regulární, to by mohlo. To není heber. To mohlo by to být heber. To nebude. To je prostě. To je římská abeceda. Takový to, jak máš na utahování těch. Já si myslím, že v důležitě. Nebo je to clean, taky by se dalo říct, že by to mohlo být clean. Já bych řekl, že tady byla kuchyně stejně. Hele, ty máš další. Co zase? Nevím, pošli to dál. Pošli to dál. To je. Tak. Pošlu pod sem. Když se toho kouknu, tak mě to připomíná heber, ale mohlo by to být i clean. To? Ne, víš, co to je? To je býval, to byla kurta. Kurta? Jo, kurta. To byla kurta. No to by ona i odpovídala teď, jak si to toho poslední to byla to. To nebyly pouta, to bych pozdělal. No a další, Matěj, mi to sám. Je to. Ale Maťo, naši jsme tašku na asi blbá otázka, ale co to byla kurta? Teď jsem zmatel. Jo, to rychlo. Ty nevíš, co je kurta. Vím, co to je kurta. Oj, Jonziku! Už já urvaný. Co je s Matičkou? Hranatou? Tyba, že by se tady potopila loď? Matička to mohla. Já to jsem to ještě našel. Martina. To by se dalo přeskočit. To je tak krok a půl. Co? Můj krok. No zkus to. To my všim hlouš jsme tím víc železo tam je. Jo, my to hodně ne. Já už jsem taky tahal víc železo než vůbec. A skválně, kolik to tak je? A tě fakt chcej? Akce? Tady to pošli, tady to. Kam hrajete? Tady je to nejmělčejší. Měření hloubky po 257. No. Kolik? 71. No dobře, ale když jsi tady, když jsi tady, hele, když jsi tady dole. Tady dole to zní. 20 cm menší. Ale já jsem pak schovaný skvěl. A to jsme měřili, ale tam jediné. To nejmělčejší jsme měřili. Já to bylo. Kolik to má? Já bych to nevylezla. Tak my tam vlezeš a my tě vytáhneme. Tak to musíš vylezla, to chceš vyskočit. Děláme ti fotku a pak to musíme vzít. Marta je hvězda. Ne já. Ty jo. Už to má dost. Kdyby si mohla do takový díry. To je to opak hodně, ne? Tak ať to tam chytne panda. Tak metr a tady. Ale to vendí. Bude přes 30 kousků. Bude přes 30 kousků. Pokud to vidím, tak tady někdo si hrál na Piráta, pojdeho by to i tomu. A nebo ještě to mohlo soudit třeba na zavěšení nějakých pytlů nebo čeho možného. No já to trošku rozšířím pak. No to. Dejte se metr, já tady na to nejhorší místo. Musíš to srovnat trošku. Na nejhlubší jsme... Necelých 190. Stají to hranou, no, stají to. Teď to odkopám. Ty bo. Půjdeme do dvou a uvidíme. Říká se, že to přeskočí, a tak by se taky říkal. Když tam hodíme Káču, tak to tam se schovám. No. Honzík už je špinavý. My máme Káču. Já taky, OK. To přímo dědy, holka, tlatá, to kdyby je. Já, že taky ještě šel takhle opatřit. Ale to už tady jeden rok bylo. Protože elektrika od krylů, vozy od krylů, všechno se sem natáhlo, dědek pak nemohl nejlupat. Pod červenkou nikdy. To bylo hrozný. Tak to dáme i s muzikou. Smívá. Už jdeme do finále. Tralala. Jdeme pásko. Jdeme pásko. Jdeme pásko. Čtyři tečky a jdeme to obec. Jdeme červenou.